Rok 2024 je rokem české hudby, protože většina velkých skladatelů českých má čtyřku na konci ve svém letopočtu, ať už narození nebo úmrtí. A také Antonín Dvořák. A my se budeme zabývat jeho 8. symfonií anglickou. No, ona vznikla ve Vysoké u Příbrami, to je vesnička v Čechách. Premiéru měla v Praze, takže se můžete právem ptát, co je na ní anglického. Tak je to to, že Dvořák se pohádal se svým nakladatelem Simrockem o peníze a natruc dal tuto symfonii do Anglie jinému nakladateli. A ten na ten titulní list napsal anglická a prostě to takhle pojmenoval. Jinak je to symfonie jako skoro možná z Dvořákových symfonií nejčeštější. Má čtyři věty, jako každá klasická symfonie. První věta je dramatická v sonátové formě, druhá věta je zpěvná, líbezná, třetí taneční, čtvrtá virtuózní a taková gradující. Ale nic není tak úplně jednoduché, jak se to říká. Už ta první melodie v celé symfonii hrají violončelo a my nevíme, jestli je to už to hlavní téma symfonie, anebo jenom pomalý úvod, který je typický pro velká symfonická díla. Ta melodie zní takto. No a my po chvilce zjistíme, že to opravdu je to hlavní téma, které ale tu liričnost, tu líbeznost ztrácí, dostává až jaksi hrozivých podob ve velké gradaci a na konci věty se z něho stane takovýto monumentální chorál. Tak a druhá věta, já teď budu trošku upřímný, jo? Ona je, jak se očekává, pomalá, spíš tichá, ale ne pořád, ona tak jakoby mění nálady a já vám řeknu, že si s tím trošku nevím rady. A to je právě na klasické hudbě pěkné, že každý si může najít cestičku k něčemu jinému, něco jiného tam objeví a možná byste třeba mohli do komentářů napsat, co vás na té větě zaujalo. Já osobně říkám, že si s tím trošku nevím rady, ale to není na škodu. Ta věta plní svou roli v rámci symfonie, jenom nevím, proč je právě taková. No a pak tu máme třetí větu a ta je úplně jasná. A ještě jedno překvapení u této věty nás čeká na konci. Tam by to všechno mělo končit nějakým shrnutím, ale Dvořák dostane nový nápad a napíše tam takový bujarý taneček na konci, jako kdyby na nás dělal dlouhý nos. Pak přijde čtvrtá věta, začne vojenskými fanfárami. Skutečně by to mohly být vojenské fanfáry, které vydávají signál vojsku. No a potom začne téma, které Dvořák začne
pomaličku opracovávat v takových variacích. Je to úžasné, co všecko se s těmi pár tóny dá dělat. Věta narůstá a těsně před koncem upadne v takovou tichou hudbu a na konci už je jenom takový výkřik. Skoro si říkáme, jestli by ten výkřik nemohl být delší, že ta symfonie až trošku rychle skončí. Tady u té věty si uvědomuji jednu věc. Dvořák měl rád vláčky. A tady ta věta je vlastně takový vláček. Na začátku ta lokomotiva, ona nám i zatroubí na tu trubku a pak jde jeden vagónek za druhým, každý trošku jiný, ale všichni jsou spojeni s tou mašinkou na začátku, která to všechno táhne. No tak to bude 8. symfonie a snad si ji užijete tak, jako já kdykoliv slyším, protože tohleto je skladba, která se z Dvořákových symfonií hraje po novosvětské asi nejvíc a právem.